První červen je spojen s oslavou Dne dětí. Nejbližším víkendu po tomto datu tak probíhaly různé oslavy. V Sudicích se děti bavily v areálu místního fotbalového klubu, kde pro ně byla připravena řada soutěží. Předtím však ještě podarovali své rodiče připravenými představeními. Začal dětský den vlastně vystoupením dětí mateřské školky, vlastně těch nejmenších úplně předškoláků, kteří měli krásné vystoupení. Bylo vystoupení dětí základní školy. Po splnění těchto povinností se značením vrhli do soutěžení. Zdolat museli například chůzi na chůdách, lovení rybek, ale i lukostřelbu. Motivací za jejich aktivitu byly připravené sladké odměny. Chci poděkovat všem kantorům a zaměstnancům školy a taky Sdružení Strom za přípravu dětského dne. Samozřejmě i tělovýchovné jednotě, která se vlastně nad tím podílí, protože to je v jejich areálu, a určitě všem sponzorům, kteří nějak přispěli, a vůbec všem lidem, kteří nebo maminkám, tatínkům, rodičům, prarodičům a hlavně dětem, že přišli na dětský den. A děkuju jim samozřejmě. Radost a úsměv dítěte je k nezaplacení, čehož jsou si v Sudicích dobře vědomi, a tak celé odpoledne věnovali právě dětem. Ze Sudic Markéta Aníková.